Dobrý den, vaše magnificence, vážený pane rektore, vážený pane Moravče, vážení zástupci politických stran kandidujících do Evropského parlamentu, dámy a pánové, milí studenti. Dovolte mi, abych jako zahraniční proděkán právnické fakulty v zastoupení pana děkana profesora Kuklíka vás všechny přivítal na půdě právnické fakulty, nejen v naší, ale zřejmě univerzitní největším sále, které se jmenuje Collegium Maximum, který využíváme na taková ta velká setkání typu Malren Albrightová, slovenský prezident Kiska, Angela Merklová a tak dále. Dnes je to u příležitosti vlastně nadcházejících voleb do Evropského parlamentu. A když jsem uvažoval, jak jako zahraniční prodekan mám zahajovat vedle toho přivítání, tak mě napadlo říct několik čísel. Nejen Univerzita Karlova, ale v jejím rámci právnická fakulta si vyměňuje studenty, a to už 20 let v rámci Evropské unie v programu Erasmus+. Takže jsem si našel za těch 20 let údaje a můžu říct, že jsme vyslali 2129 studentů jenom práv, samozřejmě, že všech studentů je to násobně více, a přijelo sem 2492 studentů, tedy 4500 studentů si právníci v rámci Evropy vyměnili. Máme 121 smluv a 250 míst každý rok. U studentů je to velký zájem a máme partnery v podstatě ve všech zemích Evropské unie plus afiliovaných zemí, jako je Island nebo Švýcarsko. Myslím si, že je to veliká šance pro studenty, které se těm minulým generacím ani moc nesnilo. Takže asi pozice právnické fakulty k Evropě a Evropské unie je jasná. Ačkoliv zase občas nás něco štve, ať už je to moc byrokracie nebo řešení nepodstatných problémů a tak dále. Ale nechci dlouho mluvit, těším se na diskuzi a poprosím jeho magnificenci profesora Tomáše Zimu, aby se ujal slova. Vážené dámy a pánové, kolegyně a kolegové, studentky a studenti, já jsem velmi rád, že se dnes scházíme v tomto prostoru a už bývá takovou dobrou tradicí před různými volbami, které zasahují nás jako občany České republiky, ať se jedná o volby do poslanecké sněmovny, volby prezidenta či volby do Evropského parlamentu. Se zde setkáváme s představiteli politických stran a hnutí, kteří kandidují, chtějí tam hájit zájmy České republiky v souladu s historickými demokratickými tradicemi a tím pozitivním a humanistickým ideály, ze kterých Evropa vyrůstá. A já jsem rád, že představitelé stran a hnutí přijali naše pozvání sem, aby se s námi podělili o své vize a představy, které jsou také rozhodující pro to, aby jsme to od nich přímo slyšeli. Neslyšeli jsme to různě zprostředkované či modifikované různými médii a já se velmi těším na tuto debatu, aby nám to mohlo ozřejmit jejich postoje a názory a jestli třeba říci, že Evropská unie je velkolepý projekt, který započal po druhé světové válce a jestli třeba uvědomit, že řada evropských zemí, i když Česká republika z hlediska velikosti je 11., to znamená tedy relativně středně velká, tak ve srovnání s velkými zeměmi, jako je, a nechci na prvním místě jmenovat Čínu, ale Indie, Brazílie, tak jsme takové středně velké město a právě ten evropský projekt tyto země spojuje a umožňuje to prosazovat jejich zájmy navenek. Na druhé straně samozřejmě je třeba dbát na národní tradice, národní identitu a hledat hlavně to společné, co nás spojuje, nikoliv to, co nás rozděluje. Takže já se velmi těším na debatu a ještě jednou děkuji všem, kteří přijali pozvání sem. Děkuji vám a předávám slovo Vaškovi Moravcovi. Vaše magnificence, pane rektore, spektáples, paní prorektorky, páni prorektoři, paní děkanky, páni děkani, milé studentky, milí studenti, drahé kolegyně, drazí kolegové. Také mi dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal tady na půdě právnické fakulty Univerzity Karlovy a abych poděkoval za to, že mi
byla svěřena nelehká role moderátora dnešního podvečera či večera, kdy budeme diskutovat o evropském projektu v souvislosti s nadcházejícími volbami do Evropského parlamentu. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem organizátorů dnešní debaty, kterými jsou Ústřední knihovna Univerzity Karlovy a pak také dva studentské spolky, které bezesporu znáte, Politologický klub Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, který pravidelně pořádá taková velká setkání, a Studentský spolek mladých občanů. My se tady scházíme při příležitosti veřejné diskuze na téma demokracie v Evropské unii, volby do Evropského parlamentu. Hlavními aktéry dnešního podvečera je osmička lídrů či zástupců kandidátek, kteří se ucházejí o vaše hlasy i o vaše hlasy při letošních volbách do Evropského parlamentu. Já je představím s dovolením v pořadí tak, jaká je síla politických stran v poslanecké sněmovně. Je to osmička lídrů či zástupců, lídryň či zástupkyň. Dovolte mi, abych přivítal za hnutí ANO Radku Maxovou. Občanské demokraty bude zastupovat Ondřej Krutílek. Piráty Marcel Kolaja. Hnutí SPD Jan Hrnčíř. Komunistickou stranu Čech a Moravy Kateřina Konečná. Sociální demokraty Radek Hlaváček. KDU ČSL, muž, který byl zde doma, Pavel Svoboda, tady na právnické fakultě. A koalici TOP 09 a STAN, omlouvám Stanislava Polčáka, který se jako europoslanec užívá pekla tuzemské D1 a pozdravuje vás dálnice D1, pětka na kandidátce koalice TOP 09 a STANu Petr Štěpánek. Ať ta dnešní diskuze je strukturovaná, má nějaké směřování společně se studentskými spolky a s Univerzitou Karlovou, jsme se dohodli na to, že ta hodinka a půl, která je vyhrazena na dnešní diskuzi, tak jsme ji rozdělili do 4 tematických bloků. Bude na mě, abych se pokusil dodržet proporcionalitu těch 4 tematických bloků. První blok, bezpečnost v Evropské unii, v unii, protože když si pročtete programy, ty obecné programy politických stran a hnutí, tak co se týče zajištění vnějších hranic Evropské unie, to najdete ve všech programech, tuto obecnou deklaraci v rámci bezpečnosti v EU, možná dojde na kyberbezpečnost na evropské úrovni. Druhý tematický okruh, boj proti stereotypům fungování evropských institucí, konkrétně Evropského parlamentu, Evropské komise, co mohou prosadit naši zástupci v Evropském parlamentu a v Evropské komisi. A blok třetí, Česko a eurozóna, nekončící příběh eura, byť jsme se k tomu zavázali v přístupové smlouvě, na jejímž základě jsme vstoupili do Evropské unie. A poslední blok, který nás jako absolventy, zaměstnance, vás jako studenty naší Alma Mater Univerzity Karlovy zajímá, a to je tematika školství. Evropská unie, co může učinit pro české školství a jestli náhodou nezůstává stranou zájmu tato problematika. Já vás poprosím, i v těch otázkách, proto jsem tady představil v úvodu strukturu té diskuze, abyste se, protože budete moci interagovat, čím více, tím lépe, budeme mít k dispozici 2 komunikační kanály. První komunikační kanál představíme záhy, to znamená aplikace BezTalk, skrze níž se budete moci lídrů ptát. A pak ta klasická cesta, řekl bych analogová, mikrofon, zdvižené ruce a vaše otázky. Ale aby ta debata i ve vašich otázkách byla strukturovaná, tak vás poprosím, abyste mysleli na tyto 4 tematické okruhy.
Co se týče aplikace Bez Talk, tak stručně, jasně, výstižně malé školení, protože se vám ty otázky za pár okamžiků, které budete klást lídrním a lídrům, budou objevovat na velkoplošné projekci, proto je zde. A poprosím Petra Dolejše, který vám za platformu Bez Talk, který je partnerem dnešní diskuze, tak vám řekne, jak na to. Petře. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, pane moderátory, kandidáti. Děkuju za uvedení. Mé jméno Petr Dolejš. Má role jasná, ve stručnosti. Máte k dispozici hlasovací aplikaci a hlavně moderovací aplikaci Bez Talk. Jak si do ní dostanete? Na jakémkoliv chytrém zařízení, pravděpodobně to bude mobilní telefon nebo laptop, zadáte do webového prohlížeče www.besttalk.cz, anglicky besttalk.cz, a vložíte ten kód, který vidíte na tom rolapu červeno-modré barvy, EU diskuze. I hned se dostanete do toho samého rozhraní, které my teďka promítáme na plánu. A jak se budete dneska ptát, kromě toho, že můžete zvednout ruku, jak už tu bylo řečeno, tak se zeptáte buď obecnou otázku k dnešnímu odpolední, a to pana Moravce, touto dvoubublinou, anebo pokud to bude cílen dotaz na jednotlivého kandidáta, tak si vyberete čtvereček toho kandidáta a opět bublinku, položíte dotaz, dáte odeslat. My poté ty otázky budou v reálném čase promítány na bláně za námi a pan moderátor je bude facilitovat podle toho, jak je budete lajkovat, jak jim budete dávat svoje preferenční hlasy. To by mělo být všechno, je to prosté. Ještě vás poprosím na konec diskuze, až si uděláte obrázek, poprosím vás, ohodnoťte dané kandidáty jednoduše hvězdičkou 1 až 5. Vaše zpětná vazba je velmi důležitá. Děkujeme a předávám slovo panu moderátoru. Já děkuji Petru Dolejšovi, který vám představil tu technologicky náročnější část dnešní diskuze a možnost, alespoň tedy z pohledu nás, lidí narozených v analogu, abyste se ptali a využili té možnosti. Otevíráme blok Bezpečnost v Evropské unii s tím, že pokud teď budete směřovat na jednotlivé lídry otázky v tomto tematickém bloku, bude to skvělé. Platí to, že samozřejmě čím více otázek se znáte relevantních, tak je budeme pokládat, nebo já je budu tlumočit lídrům a lídryním v tom pořadí, jak je budete lajkovat. Bezpečnost v Evropské unii. Zmiňoval jsem to, že to je zásadní téma, které najdete ve všech programech zde zastoupených politických stran a hnutí, ale když jsem je velmi podrobně pročítal, tak tam jsou ty obecné formulace, že se zasadíme za lepší ochranu vnějších hranic Evropské unie. Paní poslankyně Maxová, co si pod tím máme představit? Krásné odpoledne, dámy a pánové. Samozřejmě já souhlasím s tím, že tam jsou všeobecné formulace, nicméně na bezpečnost se nemůžeme dívat jenom jako na ochranu vnějších našich hranic, ale musíme se na to dívat jako na ochranu hranic schengenského prostoru, což znamená, že bychom měli více využívat vlastně službu Frontex, ale neměli bychom k tomu země, které vlastně jsou na rozhraní toho schengenského prostoru nutit, měli bychom to nechat na nich a podporovat je v tom. Dál já bezpečnost vnímám i především bezpečnost pro naše občany, ať se týká ochrana zdraví, to znamená, že i vlivem migrace vlastně se rozproudila diskuze, zdali vlastně naši občané jsou systémem zdravotnictví dostatečně chráněni. Můžeme se bavit o bezpečnosti, ochraně našich potravin, byla o tom velmi dlouhá diskuze. Vy jste sám hovořil o kybernetické ochraně, která samozřejmě bude velmi citlivou otázkou. Takže ono se nedá říct, že ochráníme jenom naše vnější hranice České republiky, ale když jsme v Evropské unii, musíme se především bavit o ochraně těch vnějších hranic schengenského prostoru a to je určitě využívání Frontexu a jednotlivé spolupráce mezi těmi hranicemi, nejenom fyzickými výměnami a školeními policistů a vlastně našich hranic, ale především i výměna informací a dat. Vy jste zmínila Frontex, tušíte, kolik má v současnosti zaměstnanců Frontex?
Tak to jste mě nachytal, to netuším, ale vím, že samozřejmě je apel na to, aby se jejich řady rozšiřovaly, ale aby se zefektivnila i ta jejich práce, ale počet opravdu nevím. Ne, no, když se často mluví právě o Frontexu, tak by mě zajímalo, kolik v současnosti tuší lídr občanských demokratů, respektive zástupce kandidátky ODS Ondřej Krutílek, kolik má teď Frontex zaměstnanců? Já jsem, dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji za pozvání. Odpověď někde okolo 300, pokud si to správně pamatuji, a, špatně, jejich počet má vzrůst na 10 tisíc. A do kterého roku? Do roku 2027, nepletu se. To se nepletete, ale v současnosti je to 1700. Ono to po té migrační krizi narostlo, tak možná mám špatná čísla, každopádně je to v řádu stovek a má to Ono tom právě Evropský parlament hlasoval před měsícem, 17. dubna podpořil navýšení a zásadní posílení pohraniční a pobřežní stráže Evropské unie. Vy jako občanští demokraté tvrdíte, že to zabezpečení vnější hranice je nedostatečné. Těch 10 tisíc příslušníků Frontexu do roku 2027, to je dostatečné číslo, nebo ho stále z pohledu ODS považujete za nedostatečné? No, my hlavně se díváme na zabezpečení vnější hranice, pakliže tedy se bavíme o zabezpečení bezpečnosti vnější Evropské unie jenom v tomhletom vymezeném výseku, tak se na ní díváme trošičku komplexněji. Předpokládáme, že a počítáme s tím, že Frontex, respektive pohraniční a pobřežní stráž Evropské unie, by měla být podpůrnou agenturou pro pomoc jednotlivým členským státům, stejně tak by pomáhat členským státům na vnější hranici měly ostatní vnitrozemské členské státy, a klíčové je také pomáhat v místech konfliktu, tak aby vlastně nedocházelo vůbec k nabourávání nebo k ohrožování té vnější hranice Evropské unie. A pokud se díváme na teritoriální obranu Evropské unie, tak tady možná otevřu trošičku kontroverzní téma Evropské armády, a tady bych velmi důsledně varoval před tím, aby se něco takového budovalo. Máme sice Evropský obranný fond, ten relativně dobře funguje, ale teritoriální obranu Evropské unie, byť samozřejmě členové NATO a Evropské unie nejsou títíž, tak by mělo právě zajišťovat NATO. Otázka na Jana Hrnčíře, a hned začnu otázkou, která zazněla z pléna. Vy tušíte, kde sídlí Frontex? Kde sídlí Frontex? Jenom pro lídrině a pro lídry. Aby vás bylo slyšet, musíte si vždy zapnout tlačítko. Tak, už svítíte. Dobrý den. Dobrý den, kde sídlí Frontex? Tak je to agentura Evropské unie, a já myslím, že sídlí v Lucembursku, jestli se nemýlím. Tady zde váš přítomný kolega Marcel Koleja kroutí hlavou. Je to ve Varšavě. Ano, Varšavě. Je to... Jo, uvědomuji si, pardon. Je to ve Varšavě. Ale hlavně není tam, kde by měl být, to je asi ten největší problém. Vy byste ho stěhoval z Varšavy? Ne. Já si myslím, že o naší bezpečnost se nestará tak úplně ta centrála Frontexu ve Varšavě, ale spíše by se měli starat Frontex tam, kde ten problém je, kde ta ilegální migraci dochází. A já třeba vím, že velmi často Frontex testuje nepropustnost slovensko-ukrajinské hranice, ale na druhou stranu, tam, kde máme problém, kde pašeráci pašují ilegální migranty po moři, zdali a podobně, tak tam až příliš zasahuje, a ještě donedávna v podstatě pomáhal těm pašeráckým lodím nebo těm lodím neziskovek tyto lidi do té Evropy vozit. Dokud nedošlo ke změně vlády v Itálii a nenastoupil ministr vnitra Matteo Salvini, tak v podstatě jsme byli svědky toho, že se každý den vyloďovaly různé čluny a další lodě s ilegálními migranty, nejenom z Afriky, ale z Blízkého východu a podobně. On, pan Salvini, je vlastně partnerem, co se týče ideí vašeho hnutí, které zastupujete, SPD. V případě, že posílí strany, které jsou považovány za krajně pravicové nebo nacionalistické v rámci těch letošních evropských voleb, a bude tlak na to, aby někdo pomohl Itálii s běženci, kteří v Itálii jsou, tak a budete v jednom klubu, tak jak to vyřešíte? Ona ta myšlenka, takhle, Evropská unie a šengenský prostor není to samé, že jo, to asi všichni víme, a vůbec ta myšlenka toho
společného prostoru, toho volného pohybu těch osob a toho šengenského prostoru byla postavena na tom, že ty státy, které jsou na okraji, to znamená na vnějších hranicích toho šengenského prostoru, se postarají o nepropustnost svých hranic a tím pádem i o bezpečnost těch občanů uvnitř toho prostoru. Což se úplně moc nedělo, když jsme tady měli tu migrační krizi, tak jediné Maďarsko v podstatě důsledně dodržovalo pravidla šengenského prostoru, tak jak měli, to znamená bránili ilegální migraci. A bohužel ostatní státy tyto pravidla porušovaly a tím jsme tady potom měli tu migrační krizi a s tím spojené problémy, které tady máme dodnes. Tak ale to jste mi neodpověděl na tu otázku, až Itálie řekne České republice, vy nejste solidární a bude to z vašeho politického tábora, co s tím uděláte? A tak my přece pomáháme na hranicích, máme policisty v Makedonii tam, kde prostě třeba. A tímhle způsobem solidární jsme a pomáháme chránit vnější hranice. Ale to Italům nestačí. Říkám, jsme solidární, pomáháme. Jsem zvědav, jak si to vyřešíte ve vašem případném, ve vaší poslanecké frakci Evropského parlamentu. Piráti, ten závazek do roku 2027 v rámci vnějších hranic, 10 000ová armáda mužů a žen Frontexu, je podle vás dostatečný krok k zajištění vnější hranice Evropské unie? Tak my kvitujeme to, že Frontex posiluje. Já teda pracuji s nějakým asi možná starším údajem, já jsem měl 1500 teda zaměstnanců, ale 1500 nebo 1700, to je asi celkem jedno. Do toho roku 2027 je to přeci jenom poněkud daleko ještě, takže my si myslíme, že je potřeba postupně vyhodnocovat, jestli to navýšení je adekvátní, ale určitě je to správným směrem těch 10 000 do toho roku 2027. Ale máte tedy pochybnosti o těch číslech, protože tam je mezifáze do roku 2021, by to, jestli se nemýlím, mělo být 5 000, takže máte obavy, jestli to číslo není příliš nízké? Obavy vyloženě nemáme, spíš si myslíme, že je to natolik důležité téma, že je potřeba průběžně vyhodnocovat, zdali je to dostačující a jestli se nám daří ten Frontex posilovat, tak je potřebujeme. Na vás nejčastější otázkou lajkovanou je, co si myslíte o myšlence Evropské armády? Tak my obecně chceme, to jsme to téma bezpečnosti trošičku posunuli, a my obecně chceme posilovat společnou obranou politiku. Je to společný prostor a myslíme si, že by ho Evropská unie měla společně bránit. To znamená, že jsme velmi rádi za PESCO, za to, že Česká republika je členem PESCO, kde se realizují ty projekty pro lepší koordinaci členských zemí, které jsou financovány z toho Evropského obranného fondu, kde je těch 13 miliard euro. A myslím si, že tímto směrem bychom měli pokračovat. A já si dokonce myslím, že ta dlouhodobá vize někdy do budoucnosti by měla směřovat skutečně k té evropské armádě. Takže... Ale je to něco, co nebudeme mít ani zítra. Je to něco, co nevybudujeme ani za jedno volební období. K tomu musí předcházet široká diskuze, ale myslím si, že je to ta vize, kam bychom měli směřovat. Je to na dlouhé lokte jako přijímání eura Českou republikou? To je zajímavý kontext. Může se stát, že ano. Takže 20 a možná více let. Říkáte tomu dlouhodobá vize. No, myslím si, jsem natolik realistický, že si myslím, že dřív než za 10 let to určitě se nám nepodaří. To je moje jako realistická představa o té vizi. Kateřino Konečná, vy jste hlasovala o posílení Frontexu. Ten jízdní řád, o němž jsem mluvil, když jsem toto téma nastolil, vidíte jako realistický nebo jako nedostatečný? Poprosím, vezměte si mikrofon, ano, a zapněte jej. Děkuji. Hezké odpoledne i ode mne. Vidím ho jako realistický, ale tam já si myslím, že až tak zásadní nebylo posílení a nebyly ty peníze, které se dávaly, ale byly kompetence, které se zvyšovaly. Prostě Frontex tím, kdyby zůstal tak v té podobě, jak je dnes, tak i kdybychom tam poslali 100 000 lidí, tak to bude obrovský problém. My chceme, aby tam fungovala daleko lépe ta koordinace, aby Frontex dostal některé kompetence například v té lepší ochraně, protože dneska je to spíše pomocná agentura, prostě oni nemají to, co bychom potřebovali, ale hlavně, když se bavíme o té bezpečnosti a mě trošku mrzí, že to tu ještě nezaznělo, tak je to podle mě o tom, abychom se připravovali na to, co přijde. A já, když jsem na právnické fakultě, tak si dovolím zmínit téma klimatické změny.
A to může být v rámci bezpečnosti Evropské unie obrovský problém, protože nejenom, že se s tím neumíme vyrovnat a úplně nepomáháme tomu, aby jsme tomu nějakým způsobem čelili, ale zároveň nám se ty různé uprchlické krize, pokud nebudeme umět pomoct už teď, možná už jsme jako 5 minut po 12, ale minimálně teď těm zemím, které začínají mít obrovský problém s klimatickou změnou, tak mi věřte, že ani zavřená hranice a miliony vojáků na ní prostě nezabrání tomu, aby ti lidé někam odcházeli. A to je podle mě to, na co bychom se teď v rámci té bezpečnosti měli soustředit. My jsme k tomu Frontexu udělali ten základ, řekli jsme, dejme víc kompetencí. A dostatečný víc třeba i v návratové politice, protože to je jedno ze slabých míst. A když jste 17. dubna o tom hlasovali ve Štrasburku, tak jestli návratová politika, která nefunguje dnes v rámci ostraji vnější hranice, tak jestli myslíte, že to je dostatečné to, co jste na závěr funkčního období prosadili? Není, protože to prostě nefunguje. Jakoby, a já si myslím, že v tomhle bychom měli využívat toho prostoru, který má Evropská unie. To znamená ve chvíli, kdy my komunikujeme s těmi zeměmi, uzamíráme s nimi různé dohody, posíláme do nich poměrně hodně peněz, tak návratová politika by měla být součástí tohoto. Prostě není možné, aby my jsme se k někomu chovali hezky a on nám následně řekl, to je sice fajn, stál s tou nataženou rukou, ale z druhé strany neuměl převzít tu svoji zodpovědnost za své vlastní občany. Návratová politika je nedořešená věc, readmisní dohody nefungují, víme to všichni, nehledě na to, že je tady spousta lidí, u kterých ani fungovat nemůžou, protože prostě jejich totožnost do dneška není ověřitelná. Ale spíš jsem chtěla upozornit na to, co tu Evropskou unii bude čekat v těch následujících 5 letech a co je ta výzva. Ta výzva je řešit klimatickou změnu, protože ve chvíli, kdy ji řešit nebudeme, tak nám tady hrozí neskutečné množství po světě obecně, nejenom v Evropské unii, klimatických uprchlíků a to může být opravdu, opravdu zásadní problém v rámci bezpečnosti. Radek Hlaváček, pokud byste měl za ČSSD říci, co by měly být ty první kroky v rámci nového Evropského parlamentu, které posílí bezpečnost, když tady máme loučení předchozího Evropského parlamentu s tím posílením Frontexu pravomocí, včetně návratové politiky, o kterém jsem mluvil? Tak já jsem obecně pro prohlubování spolupráce tam, kde funguje a kde má smysl v rámci Evropské unie. To znamená, určitě si myslím, že by nový Evropský parlament měl navázat na ty snahy v oblasti bezpečnosti toho dosavadního parlamentu. Byla tady zmíněna obranyschopnost, evropský obranný mechanismus. Myslím si, že to je cesta, kterou by se evropské státy měly vydat. Například spolupráce holandských a německých vojáků nebo jejich armád ukazuje, že to jde, že se něčeho, jako je spojená evropská armáda, výhledově nemusíme obávat, nebo respektive, že by to mohlo fungovat. Ono ostatně. Kdybyste takový podpořili vznik evropské armády? Já si myslím, že to je otázka konce tohoto století, ale ten vývoj směřující k tomu má smysl. Dneska máme v Evropě 17 typů tanků, ty zbraňové systémy jsou často nepříliš. Konce tohoto století? Já teď přemýšlím, jestli jsem se nepřeslechl. Ano, ano. Myslíte, že bude existovat ještě Evropská unie? Myslím si, že ano. Pokud se změní a bude třeba narovnávat ty nerovnosti, které dneska fungují v Evropské unii, které se hrozí roztrhat, ale myslím si, že to by mělo být cíl evropská armáda, ale chtěl bych uklidnit třeba kolegy z ODS, že to není obava tohoto desetiletí. Prostě měla by k tomu Evropa směřovat, podporovat tu spolupráci tam, kde má smysl, harmonizovat třeba zbraňové systémy, jak jsem řekl, 17 typů tanků, Američané mají jeden. Američané také ukazují, že už nejsou příliš ochotní za Evropany tahat horké kaštany z ohně. To znamená, pro Evropu si myslím, tam spolupráce v oblasti obrany a prohlubování té spolupráce je tou cestou k obrané schopnosti celého kontinentu. Otázka na Pavla Svobodu. Proč Evropská unie a její instituce podcenili problematiku migrační krize a je to teprve konec funkčního období současného Evropského parlamentu, kdy jsou schvalována tato zásadní doporučení, respektive takové zásadní změny, o nichž tady mluvíme?
Dobrý podvečer. Já jsem to dohledával historicky a zjišťoval jsem, že už nejpozději v roce 1999 v rámci těch stockholmských programů a takových Evropská komise varovala členské státy, že něco přijde. Nicméně minimálně po dvě dekády členské státy říkaly, ne, ne, to jsou citlivé otázky, které se týkají naší suverenity, my tady nehodláme v nějaké větší míře sdílet naše pravomoci na úrovni Evropské unie, uděláme si to každý po svém. Jinými slovy, podle vás zaspala ne Evropská unie, ale národní státy a pak to hodili v době migrační krize na evropské instituce? No, ten dojem je takový. On totiž v té době před tou migrační krizí to byl celkem i fakticky ospravedlnitelný postoj, protože ta čísla byla relativně nízká a byla taková, že to ty jednotlivé státy, zejména ty státy, toho té vnější hranice byli schopni zvládat. Jenomže potom přišla ty násobky nelegálních migrantů, že? A v tu chvíli se ukázalo, že jsme prostě nachytáni v negliže, že nejsme schopni společně tomuto celokontinentálnímu problému čelit. Petře Štěpánku, když vy se podíváte na řešení této problematiky, jedna z těch lajkovaných otázek na vás na všechny je právě Evropská armáda. Váš postroj k Evropské armádě, tady už padly tři časové horizonty, do konce století, u Pirátů cca 20 let. Opět červený čudlík. Pardon, tak my tady bezpečnost teď zjednodušujeme na ochranu vnější hranice, a ta je v úvozovkách policejní a vojenská. V té vojenské my jsme jednoznačně pro NATO, pro naši účast jako hlavního ochránce tohoto severoatlantického prostoru. A co se týče té vlastní ochrany hranic, té nevojenské, tak tam si také málo kdy uvědomujeme, že Frontex je z velké části také pobřežní stráž, protože ta hranice jižní, západní a severní je pobřežní v Evropské unii, teprve ta východní je vlastně pozemní hranice. A z toho pohledu je potřeba úzká spolupráce s těmi národními pobřežními strážemi, tak, aby bylo, netýká se to jenom migrace obyvatel, ale i pašování zboží a dalších negativních jevů. A neměli bychom ale zapomenout na mnohem větší ohrožení, což jsou aktivní dezinformace, fake news a podobné věci, které mohou vlastně Unii zevnitř rozkládat mnohem víc než nelegální překračování hranice. To vy považujete za daleko větší hrozbu bezpečnosti Evropské unie? Jednoznačně. Na to tady je také otázka. Pojďme tedy už odpovídat, byť v průběhu té debaty je částečně kladu, jak budete v Evropské unii bojovat proti kybernetickým hrozbám a dezinformační válce? Jak byste z pozice poslance Evropského parlamentu bojoval proti tomuto jevu, když vy ho považujete za zásadnější než důsledky migrační krize? Tak jedna z věcí, která je, a v Čechách se na to lidé dívají hodně s podezřením, tak všechny národní státy uvnitř Evropské unie mají tajné služby, které mají výrazné pravomoce právě ve zjišťování těchto věcí a je potřeba na evropské úrovni koordinovat kvalitní výměnu a vzájemné poskytování si zároveň bez úniku těchto informací, abychom mohli odhalit zdroje těchto dezinformací a hlavně to, kdo za nimi stojí. To je naprosto klíčové a v tomto třeba Rusko, Čína mají mnohem jednodušší, protože mají tyto orgány pod jednotným velením, abych to tak zjednodušeně řekl, kdežto v Evropské unii si to musíme vyměňovat na bázi spolupráce a tam je obrovský úkol pro Evropský parlament. Vy byste chtěli jednotné velení? Ne, jednotné velení ne, ale spolupráci. Je nutné, abychom si diskrétně vyměňovali informace, tak abychom s nimi všichni pracovali a nezneužívali. A to se dnes neděje? To se děje, ale je pořád prostor pro zlepšení, protože když se podíváme, co se dělo při ovlivňování voleb ve Spojených státech a v některých evropských zemích při Brexitu a podobně, tak vlastně ty informace docházely s obrovským zpožděním a vždycky stát, kterému se to stalo nově, tak se na to díval úplně naivně, přestože vlastně v jiných zemích už tu zkušenost měli. Zásadně nesouhlasí Kateřina Konečná, vy byste odpověděla negativně na tu otázku kybernetických hrozeb dezinformační válce jako zásadního tématu pro budoucí? Ne, já ne, že nesouhlasím, ale my jsme udělali strašně moc v Evropském parlamentu právě v této věci, protože byl
vlastně 2 roky zasedal zvláštní výbor k problematice terorismu a věnoval se fakt komplexně právě té výměně informací. Ta zpráva má 60 stran. Jsou tam věci jako lepší jak zlepšit zpravodajské služby a jejich komunikaci, radikalizaci, jakým způsobem řešit, sledování finančních toků a všechny tady ten komplex, možná těch 60 stran, je ukázkou toho a všech těch 60 stran, myslím, že mi pan Svoboda asi tady jediný dá za pravdu, že je opravdu jasným návodem toho, co chceme v rámci bezpečnosti a terorismu a boje proti terorismu, ale i v rámci těch výměny informací, jako Evropský parlament dělat. Ona byla teda schválena teď na poslední chvíli, tak chápu, že možná o tom nevíte, ale to, co vy tady doporučujete, je v podstatě dneska na stole a my teď musíme počkat na komisi, až nám navrhne ty konkrétní kroky a opatření, jakým způsobem se s tím vyrovná. Reagovat chtěl Pavel Svoboda. Děkuji. Zpravodajská spolupráce je v tuhletu chvíli zakládacími smlouvami vyloučená z té příslušné kapitoly, nicméně souhlasím, že je to oblast, která spolupráci vyžaduje. Naštěstí zpravodajské služby si to dělají po svém. Já jenom upozorňuji na tom, že může být docela problém ochoty k výměně těchto informací mezi některými členskými státy, když hlava některého státu publikuje takové informace, že na území některého státu se vyráběl novičok, což je evidentně přísně utajená informace a kdyby kdokoliv v tomto sále to řekl do médií přísně utajenou informaci, tak za 15 minut půjde sedět. Tak, tady v souvislosti s těmi letošními evropskými volbami naše eurokomisařka, nebo eurokomisařka, kterou vyslala Česká republika Věra Jourová, tak společně se šéfem tajné služby naznačili, že je to Rusko, jehož cílem je oslabit a narušit vnitřní integritu Evropské unie a oslabovat demokratické instituce evropských zemí. Kdo by se podepsal pod tuto větu? Zvedněte ruku. Cílem politiky Ruska je, cituji, narušit vnitřní integritu Evropské unie, oslabit demokratické instituce evropských zemí. Kdo s tímto výrokem souhlasí, nechť zvedne ruku. Tak, zástupkyně KSČM a SPD, proč nesouhlasíte s tímto výrokem? Tak já si myslím, že Rusko se chová jako každá velmoc, jako Čína, jako Amerika a další, a samozřejmě snaží se posilovat svůj vliv ve světě, ale že by zrovna jeho bytostným a jediným zájmem bylo zlikvidovat demokratické instituce v Evropské unii, to úplně nemyslím, nevím, nemám to ničím podložené, nedokážu to říct. Nevěříte informacím tajných služeb, které i britských tajných služeb, které naznačují, že cílem je pomáhat k rozvratu Evropy a evropských institucí? Já jenom říkám, že v podstatě ten svůj vliv ve světě se snaží všechny velmoci a myslím si, že Rusko v tom není jiné, ale nedokážu já posoudit, jestli zrovna Rusko se snaží rozbít demokratické instituce Evropské unie. Další otázka, která tady na všechny, já poprosím i vás na této části, u této části stůl, aby paní poslankyně Maxová odpověděla na tu otázku kybernetických hrozeb. Je to zásadní téma pro Evropskou unii a evropské instituce? Já si myslím, že určitě, jinak se to ukazuje na volbách v Americe, že mohou být ovlivněny, tak jak samozřejmě vnímáme. Jednak se to ukázalo možná na otázce Brexitu a hlasování, jak je možno vlastně ovlivňovat. Ukazuje se to neustále, že se tvoří nové viry, napadají se nám různé aplikace, takže kromě toho, co jsme hovořili, ať je to bezpečnost hranic, ať je to ochrana klimatu, tak v této souvislosti musíme také se bavit o bezpečnosti energetické,
protože samozřejmě pokud dojde k nějaké hrozbě a může dojít i samozřejmě, teď nevím, jak se tomu říká, k paralyzování i energetického průmyslu díky kybernetice, protože víme, že je všechno ovládáno, takže já si myslím, že je to zásadní otázka do budoucího volebního období pro Evropskou unii, i když samozřejmě kolegyně Konečná říkala, že něco odsouhlasili, ale ta výměna informací a stále nové viry a tak dále, musíme být ve střehu a tajné služby si musí nějakým způsobem vyměňovat informace, aby Evropská unie nebyla v jakékoliv oblasti paralyzovaná díky tomu, že nemáme dostatečně ochráněnou. Ondřej Krutílku, jak vám se poslouchala slova o evropské armádě, protože i na vás tady byla ta otázka. Poprosím zapnout mikrofon, děkuju. Já bych tomu rád podotkl jedno. Podívejte se na časovou osu, podívejte se, kdy vzniklo NATO a kdy začala evropská integrace. Připomenu 49-52. To jsou pro mě dvě data a to, že vznikla evropská integrace a celý ten projekt, tak bylo dáno tím, že se tak mohlo dít pod štítem NATO. Čili znovu opakuji to, že teritoriální obranu v Evropě zajistí nejlépe NATO. Do NATO stále ještě neplníme závazky, tak jak jsme slíbili, čili 2% HDP, to je jedna věc. A druhá věc je, mluvil jsem tady o Evropském obranném fondu, už i mý kolegové tady tenhle institut zmínili. V rámci tohoto nástroje je docela obstojně možné vytvářet kapacity tak, aby byly kompatibilní v rámci Evropské unie a zároveň interoperabilní v rámci NATO. A to si myslím, že je smysluplná spolupráce, kterou je vhodné rozvíjet i na úrovni Evropské unie, ale tudy by to mělo končit. Notabene Evropská armáda, nic takového se ani nepředpokládá, že by mělo vzniknout, protože Evropská armáda, tak jak se o tom nejčastěji hovoří, tak vůbec nepočítá s teritoriální obranou Evropy, ale naopak s misemi mimo území Evropské unie. Ty nejčastěji lajkované otázky teď k vám jednotlivě. Marcel Kolaja, měla by podle vás Evropská unie spolupracovat vojensky s Izraelem? Jsou otázky. To jsou hodně zvídavé otázky teda. Kéž by byly zvídavé i odpovědi. Tak zvídavé odpovědi to nevím, jestli existuje, ale co se Izraele týče, tak tam vnímám zásadní problém s Palestinou a myslím si, že důležitější otázka je, co s tím, a já si myslím, že Evropská unie by tady měla sehrát velmi důležitou roli, aby se ten konflikt už konečně vyřešil, ten neskutečně dlouhotrvající konflikt už konečně vyřešil, ať už jako jeden stát nebo dva jiné státy, ono je to celkem jako z našeho vlastně pohledu evropského jedno. A dokud tento problém nebude vyřešen, tak já jsem značně obezřetný vůči Izraeli. Paní poslankyně Maxová, nejčastěji lajkovaná otázka je u vás. Jak se stavíte k problematice dotací z fondů Evropské unie a jejich zneužití? Netušíte, proč je to nejlajkovanější? Tak to opravdu netuším a trošku jsem se orosila. Ne, vy mi nepomáhejte. Ne, já... Já bych vám utřel ten pot. Ne, tak... Upřímně, trošku jsem to očekávala, ale neočekávejte ode mě, že tady budu nějakým způsobem bránit... Andreje Babiše? Řekl jste to sám. Já si myslím, že peníze z Evropské unie a z fondu, ať jdou do životního prostředí, do sociálního fondu, do školství, tak nám nesmírně samozřejmě pomáhají a já nesouhlasím samozřejmě se zneužíváním jakýchkoliv peněz, ať jsou to dotace v České republice nebo v evropských fondech, nebudu tady opravdu mlžit. Myslím si, že nám pomáhají, prostě zneužívat by se neměli a tak to odpovím. Tak já myslím, to uvidíme, jak dlouho ještě budete členkou poslaneckého klubu. Ano, vaše magnificence, dostáváme tak se k analogovým dotazům. Já se dostanu k analogovým dotazům, bude některé otázky, aby to bylo trošku zajímavější, aby každý mohl říct, já myslím, že na některé otázky jednoduchá odpověď ano, ne, nevím, nebo bude se vyvíjet.
ale já bych se zeptal všech vás, protože jste zastoupeni v Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, ucházíte se být v Evropském parlamentu vaše strany a hnutí. Já se vás chci zeptat, co budete dělat proti jednomu nešvaru. Brusel dělá operační programy a různé věci, které sem jdou. Doputují do Prahy, nejvíce na MMR nedaleko odsaď na Staroměstské náměstí, a ta věc, která je v Bruselu na 5 stránkách, se dostane na 30 stránek, protože český alibismus je takový, čím více kontrol a čím více dotazníků a čím více to zkomplikuje, tím lépe a tím se nic nestane. Co proto budete dělat vy jako v Evropském parlamentu, aby to bylo lehké a hladké, ale následně, co budou vaše politické strany prosazovat na ministerstvech a v Poslanecké sněmovně, aby to bylo jednodušší než je z Bruselu, nebo alespoň stejné, co přijde z Bruselu? Tak, jasná otázka. Poprosím, abychom to vzali od Petra Štěpánka směrem v druhé části. Všichni stručně, jasně, výstižně. Já myslím, že teď jsou na těch ministerstvech ministři pouze ze dvou stran, takže ta zodpovědnost za to jde jednoznačně za nimi. A kandidujeme do Evropského parlamentu, takže tohle zůstane tady opravdu na exekutivě a na vládě. Tím se z toho nevyvlékám, ale ptáte-li se na dotace, tak třeba u dotační politiky zemědělské ji budeme muset překopat úplně od základu, aby zhruba její polovina tvořila životní prostředí a ta druhá polovina místo pumpování chemie a ničení krajiny a přírody podporovala především třeba biozemědělství, drobné rodinné farmy a podobně. A tam ještě byla otázka na Poslaneckou sněmovnu, protože ta často se vymlouvá na složitost evropských norem a odůvodňuje tím komplikovanost právního řádu České republiky, proč jsou nesrozumitelné ty právní normy. Tak co by vaši zástupci s tím dělali? Jednoznačně implementace těch programů zvenku v tomto případě už není otázkou legislativního procesu, ale exekutivy, protože to další rozdělování je vždycky na vládě, takže to opravdu směřuje tam a sněmovu bych v tomhletom výjimečném případě omluvil. Pavel Svoboda, odpověď. Z Evropského parlamentu s tím opravdu uděláme málo. Asi reálná cesta je snažit se obsadit ministerstvo pro místní rozvoj a udělat tam pořádek. Ale vy jste ho měli jako lidovci v minulosti. Tam byl pořádek? Magnificence si určitě stěžuje na posledních 10 let. To je zajímavé. Magnificence a pedagog právnické fakulty. Přejdeme k zástupci ČSSD Radku Hlaváčkovi. Vaše odpověď na tu otázku pana rektora? Tak já se připojuji k tomu, že z Evropského parlamentu bohužel s tím příliš udělat nelze. Co se týče té národní úrovně, mě hlavně připadá jako problém, že velmi často se zaspí s těmi lhůtami a pak se to honí na poslední chvíli. A možná potom to nabobtnání těch předpisů je snaha to nějakým způsobem zakrýt, že to jsou nahonem řešení. Myslím si, že bychom ten úklid měli rozhodně udělat a nedělat práci zbytečně pro práci. Odpověď Kateřiny Konečné. Tak my máme za sebou v Evropském parlamentu teď nastavení toho, jak bychom si my jako europoslanci představovali nastavení budoucích kohezních fondů. Právě to zjednodušení, i přesto, že se domnívám a málo kdy hájím, nebo ne málo kdy hájím, ale málo kdy nejsem kritická vůči některým věcem v Bruselu, tak v tomhle případě se domnívám, že se to Česká republika prostě může sama. Vy jste neřekli jedno strašně důležité slovo, vaše magnificence, zodpovědnost. Ta totiž chybí České republice. Já jsem sama byla u projektů česko-polsko-slovenských, protože na té hranici žiju a jich tam poměrně hodně. A stalo se mi opravdu, že u jednoho toho projektu jsme měli 20 stran z Polska, 40 ze Slovenska, 120 z Čech. A ti mý kolegové na to hleděli a nevěřili tomu prostě. A bylo to jenom proto, že ti Češi, a je jedno, jestli to bylo MMR nebo krajské úřady, nebo teda respektive teď už IROPy, prostě chtěli další a další razítko, aby si ten úředník ověřil, že vlastně za to tu zodpovědnost jakoby neponese. A takže s tím ale my v Bruselu dost těžko něco uděláme. My jsme to teď nastavili. A co vaši straničtí kolegové v Česku?
Oni o tom vědí, ale tam je to věcí exekutivy. Já si nejsem jistá, že by v nějakém zákoně bylo nastavení toho, jakým způsobem se mají čerpat dotace. Teda já se omlouvám, já nejsem vystudovaný právník, možná mě teď opravíte, ale já si takový nepamatuju ve svého působení v Poslanecké sněmovně. To znamená, tam vláda a exekutiva to musí nastavit. My jsme v Evropském parlamentu teď odvedli práci, že jsme za A zacílili některé ty věci třeba i daleko víc do oblasti životního prostředí. Dali jsme si nějakou prioritizaci, která byla jiná, než nám dala komise. Teď je to na členských státech, aby se dohodli, ale následně to přijde do České republiky, jak se k tomu česká vláda postaví, je prostě na ní, včetně té administrace. My jsme v Bruselu několikrát zopakovali a napsali jsme do všech svých dokumentů, dělejte to prosím co nejjednodušší, protože jestli má být smysl kohezních fondů, a to ale asi nejsou ty, o kterých mluvíte vy, především podpora toho těch menších a středních třeba podnikatelů, tak je fakt, že dneska bez toho, abyste si zaplatil firmu, která vám to zpracuje, to prostě jako malý podnikatel nemáte šanci udělat. To nevyběháte, neseženete ty razítka, ale není to vina Bruselu, je to vina České republiky a úředníků na českých ministerstvech. Tak jak odpoví Marcel Koleja? No tak ten problém, který my tady máme, tak on není jenom v té byrokracii, on je obecně v tom, že vůbec neexistují koncepce. A tam teda to skutečně padá teda na hlavu ministrů a ministerstev, takže my potom tady čerpáme dotace na rozhledny v údolí, jenom hlavně, aby jsme něco vyčerpali, a přitom máme rozkouskovanou síť dálnic, protože prostě nemáme koncepci toho, jak efektivně ty dotace čerpat. Jinak my bychom chtěli zavést takzvané schéma pro malé farmy, což by pomohlo malým zemědělcům. Asi ten problém, na který se ptáte přímo vy, tak to možná úplně přesně neodpovídá. Byl jsem jednou v družstvu se podívat, a které má 3 úředníky v Vodovka. A viděl jsem, co musí ten země na to, aby mohl pokosit od na Šumavě vyplnit. A jsem ho obdivoval, že to dá dohromady. Tak snad jste slyšeli připomínku pana rektora? Jo, já s váma souhlasím, že ti malí zemědělci to mají těžké, a právě proto bychom se chtěli na to zaměřit, to schéma pro malé farmy by jim mělo pomoct. Odpověď Jana Hrnčíře z hnutí SPD. Tak já, světě div se, do značné míry budu souhlasit tady s kolegou, co řekl, ale pravda je taková, že Evropský parlament není úplně ta instituce, která by měla klíčový vliv na ty dotace. Je to především Evropská komise, Evropská rada a rada ministrů, kteří nastavují, dejme tomu, ty parametry. A také je pravdou, že ta byrokratizace, která je u nás, je obrovská. Za posledních 5 let výrazným způsobem stoupil počet úředníků na všech ministerstvech a samozřejmě každý dostal to svoje razítko a tak těch razítek na těch lejstrech přibývá a přibývá i těch lejster. To je jasná věc. Takže určitě ta odpovědnost je především na té exekutivě, je to prostě vládní odpovědnost. To je jasná věc. Já ještě jenom v rychlosti bych chtěl se vrátit malinko k té obranné politice, kde jsem neměl tolik prostoru. Budete ho mít v jiných tématech, jestli dovolíte. Dvě věty, a bude to velmi rychle. Já bych jenom chtěl říct, že žádný stát by neměl rezignovat na svoji obranu, neměli by tak činit ani Česká republika, neměli bychom za každou cenu spolehat jenom na spojence, i historicky se nám to nevyplatilo. Myslím si, že právě včera bylo výročí založení státu Izrael, kde právě Československo velmi pomohlo svojí výzbroj a výstroj, kterou dodalo, aby ten stát vůbec mohl vzniknout. A myslím si, že tam máme i historicky dobré vazby. Izraelci velice rádi mají Českou republiku a myslím si, že můžeme i tam čerpat různé zkušenosti a měli bychom posilovat vlastní obranu a spolehat na sebe, protože i když jsme součástí NATO, nemůžeme si být jistí, že třeba turecká armáda za nás bude bojovat, pokud se něco stane. To si myslím, že není úplně automatické. Ondřej Krutílku, jak vy byste si poradil stručně s odpovědí panu rektorovi? Já bych řekl, že Evropský parlament v téhle věci dělat něco může. Teď se jedná o víceletém finančním rámci pro roky 2021-2027. Když to rozdělím na oblast zemědělství a oblast strukturální politiky jako takové, tak v oblasti zemědělství jsem přesvědčen o tom, a před x lety bych to určitě neřekl, že ty trendy jsou nastavené relativně dobře a stojí za to je respektovat. Už tady padla i otázka sucha a dalších záležitostí.
společná zemědělská politika po roce 2020 toto respektuje a myslím si, že je to v pořádku. Pokud jde potom o realizaci přímo v České republice, tak tam mám v tuhle chvíli trošičku problém s tím, že by měly být vypracovány takzvané strategické plány pro celý sektor zemědělství a nejsem úplně přesvědčen, vlastně vůbec nejsem přesvědčen, že zastávajícího vládního aranžma to bude ku prospěchu věci. Takže tam ten problém potom musíte, tak jak už tady taky několikrát zaznělo, musí rezonovat na exekutivní úrovni. Co se týče strukturálních peněz, té klasické dotační politiky, na kterou jste se asi nejspíše ptal, tak tam naopak mám problém s tím, že se Evropská komise snaží co nejvíce svázat čerpání těch peněz s dalšími novými podmínkami, které v té strukturální politice doposud nikdy nebyly. Tam evropský poslanec může dosáhnout toho, že těch podmínek pro čerpání pro jednotlivé členské státy bude výrazně méně. A jakmile se toto stane na unijní úrovni a budou být definovány některé priority Evropské unie, které my budeme muset plnit, tak bude záležet na nás, abychom my se napasovali, když to řeknu takto ošklivě, na ty unijní priority tak, aby zároveň jsme mohli realizovat to, co potřebujeme my tady. A dosáhnout toho lze relativně snadným způsobem, a to snížením počtu operačních programů, protože v jejich rámci můžete potom přesouvat peníze a nemusíte potom složitě žádat ještě Evropskou komisi o dodatečnou notifikaci, změnu toho operačního programu a tak dále a tak dále. V momentě, kdy se to neděje, tak se potom čerpají peníze na hlouposti, tak jak už tady taky několikrát zaznělo, a dochází k těm byrokratickým absurditám, na které jste narážel vy. Takže myslím si, že tohle to je cesta. Teď máme vlastně unikátní příležitost to na následujících 7 let změnit a Evropský parlament, evropští poslanci s tím skutečně mohou něco dělat. Tak abychom to kolečko dokončili, Radka Maxová na závěr. Tak spoustu věcí mi vzal kolega Krutílek, protože já jsem měla připravenou odpověď, že plánuje se nové plánovací období a to je nejlepší možnost apelovat na to, abychom to tady v České republice zjednodušili. Nechceme nechat komisi dojít k tomu, aby tam dala další parametry a další podmínky, to jednoznačně, aby i ona to zjednodušila. A pak je tady otázka té poslanecké sněmovny, vy jste se na to ptal, a já si myslím, že tam právě mají velkou pravomoc výbory sněmovny, ať jsou to školský, můj sociální a tak dále, kteří mohou apelovat na ministerstva, aby zrevidovali ty dokumenty, podle kterých se žádá, apelovali na kraje, aby v té dané oblasti se zjednodušili a klidně přijmout usnesení, zaúkolovat termíny, revize dokumentu a tak dále. Tam si myslím, že ta sněmovna může sehrát velkou roli, ale musíme vytrvat, protože nebudeme si nalhávat, že úředníci se hrozně budou těšit, že budou mít jakoby jinou práci a budou muset samozřejmě dělat, ale tam já vidím tu úlohu té poslanecké sněmovny. Tak děkuji za tuto odpověď. My už jsme de facto některými vašimi odpověděmi i tím, jak se referuje o Evropské unii, co Evropský parlament může či nemůže, tak jsme vstoupili do toho druhého bloku a už tady přicházejí otázky právě i v rámci druhého bloku, který jsme nazvali boj proti stereotypům fungování evropských institucí, pravomoce Evropského parlamentu, co EU skutečně dělá, na co se naopak vymlouvají národní politické reprezentace. A teď otázky, které vlastně v rámci tohoto bloku přicházejí. Začnu u Marcela Kolaji. Do které politické frakce se Piráti po volbách zařadí v rámci Evropského parlamentu? Bude vám vadit, když předto vložím prohlášení ohledně společné zemědělské politiky, která zde padla. Já si myslím, mě by to vadilo, protože by se pak nedostalo na další otázky. Dobře, tak já prohlášení si nechám na nějakou jinou diskuzi. Ano, prohlášení si vyvěšte. To máme vyvěšené v programu. Na webové stránce. My chceme tak, reformovat. Tak vidíte, a my čteme programy, tak nám odpovězte, kam se zařadíte. Takže my jsme stranou liberálního středu, takže my logicky chceme patřit do liberálního středu v Evropském parlamentu také. Což znamená, že nás to řadí buď do nějaké frakce, která vznikne na platformě pravděpodobně bývalé ALDE, protože to zatím se zdá, že se po volbách rozpustí a v nějakém částečně pozměněném složení předpokládám, a nebo připadá v úvahu frakce Green/FA. V každém případě my bychom chtěli, aby všechny pirátské strany, které kandidují do Evropského parlamentu z ostatních evropských zemí, byly v jedné frakci. Radka Maxová, jak si ANO představuje prosazovat svůj program v 751 členném Evropském parlamentu
tvrdě a nekompromisně. Jsem tady takový otloukánek dneska. Ne, já se k tomu taky postavím tvrdě a nekompromisně. Myslím si, že to už naši zástupci v Evropském parlamentu i v Evropské radě, ať je to pan premiér, ať to bude pan Havlíček, ukazují, že pokud opravdu trváte tvrdě a nekompromisně, samozřejmě to slovo nekompromisně je hodně kontroverzní, protože většina věcí se prosadí na základě nějakého kompromisu z mnoha stran, nicméně kvóty... Ale v tom Evropském parlamentu je jich 751... Jo. A vy jste tam byli čtyři a tvrdě a nekompromisně, teď vlastně tam máte dvě. Ano, podívejte se, paní Dita Charanzová byla oceněna jako první poslankyně za svoji práci, konkrétně je levnější volání, konkrétně byl tam nesmyslný návrh na to, aby se platilo povinné ručení pro zahradní traktůrky a elektrokola, takže ona musela oběhnout všechny frakce a prodiskutovat, aby získala většinu, aby se tento nesmysl zařadil. Martina Dlabajová velmi bojovala za tu směrnici ohledně vysílání pracovníků tvrdě a nekompromisně. My jsme si dokonce výbor pro sociální politiku EMPL pozvali na jednání našeho sociálního výboru. Tam jsme to také řešili. Takže pokud opravdu tomu věnujete úsilí, oběhnete frakce, neříkám, že získáte všechny frakce, ale získáte nadpoloviční většinu, tak toho docílíte. Takže není to jednoduché, kolikrát nechodíte spát, jak jsem s nimi hovořila, a já to dělám také v parlamentu. Pokud něco chcete prosadit, musíte opravdu obejít frakce a argumentovat čísla. Já myslím, že jak pan Babiš ukazuje v Evropské radě, tak naše dvě zástupkyně, které nám zbyly, ukazují, že když chcete, tak to prostě jde. Já teď nevím, jestli mám položit tu otázku, na kterou Petr najel, jestli spíš nenajedeme tady na pana europoslance Svobodu, protože paní poslankyni Maxou budeme otloukat záhy ještě. Ve svých článcích, teď mluvím k vám, pane europoslanče, ve svých článcích často zmiňujete Schumanovo heslo Evropa bude buď křesťanská, nebo nebude vůbec. Co to znamená? Když se podíváte na poválečnou historii Evropy, tak vidíte, že to, co udělalo ze zničené Evropy po válce tou prosperující západní částí Evropy, tak to byl křesťansko-demokratický program postavený na úctě ke každému člověku a jeho životu, na principu solidarity, na bázi sociálně tržního hospodářství, tedy tržního hospodářství se sociálními ohledy a tak dále. To jsou ty křesťansko-demokratické principy, které udělaly současnou blahobytnou Evropu Evropou. A to, že tady Evropa byla, když tady byla Osmanská říše? Beru to, že ta otázka je provokativní, jestli bude křesťanská nebo nebudeme. Samozřejmě to slovo Evropa se tady používá jako Evropa s tím civilizačním okruhem a hodnotami, které my po válce prosazujeme a vyznáváme. Paní europoslankyně Konečná, v současnosti nejvíce lajkovaná otázka. Měla by se Ruská federace stát členským státem Evropské unie? Ne. To je odpověď. Stručně, jasně, výstižně. Já poslouchám tady vašeho nejvyššího šéfa. Ano, ne, nevím. Tečka. Ne. Myslím, že jiného šéfa, že posloucháte jiného šéfa. Teď tady na otázka... Na právnické fakultě je jenom jeden. Jakoby. Teď tady otázka na vás, kterou jsem si připravil já, než Petr aktualizuje ty další, po případě, které přijdou. V souvislosti s těmi evropskými volbami, když jsme tady na půdě právnické fakulty diskutovali s lídry při volbách do poslanecké sněmovny, tak ta aula praskala ve švech. Teď jsem si říkal, ty volby do Evropského parlamentu a účast studentek a studentů na právnické fakultě budou reflektovat sociologická šetření a vím, že politici rádi zpochybňují sociologická šetření, ale tady se na tom shodují všechny agentury. Od STEMu přes Ipsos, Kantar, CZ. Pro českou populaci je téma Evropské unie nezajímavé a vzdálené. Jen zhruba 5 až 10% lidí se aktivně unií zabývá a vyhledává si o ní informace. O čem to Petře Štěpánku vypovídá?
Tak já myslím, že to především svědčí o tom, že Češi z důvodů neúplně popsatelných jsou vůči Unii velmi skeptičtí. Ono to má nějaký historický vývoj, kdy hodně lidí v téhle zemi má pocit, že se něco rozhoduje někde jinde a že jsme příliš malí na to, abychom to ovlivnili, ale třeba i z té statistiky aktivity europoslanců je teď jedno z které strany, se ukazuje, že když jsou aktivní, tak mohou spoustu věcí ovlivnit a z hlediska geopolitického je naprosto klíčové, abychom ty volby brali vážně a abychom ukázali, že směřujeme na západ. To uvidíme u té, jakou účast byste, aby jsme brali volby do Evropského parlamentu vážně, jakou hranici účasti byste prohlásil za vážnou? Tak ta hranice tady se dá odvodit od těch dalších voleb, třeba komunálních a dalších, já bych to viděl někde na hranici 40%. Kde byste bral to, že k tomu přistupují lidé vážně? Podobná otázka i na zástupce ODS Ondřeje Krutílka. O čem vypovídá to, že jenom pro 5 až 10% je téma Evropské unie zajímavé natolik, že se jí aktivně zabývají? Každý desátý člověk v populaci. Je to podle mého soudu tím, že Evropská unie je komplikovaná natolik, že si podle mého soudu úplně zbytečně pod sebou podřezává větev. Kdyby toho dělala méně, ale lépe, tak by byla i lépe vnímána v očích veřejnosti. Podle mého soudu se evropský integrační projekt prostě dostal do slepé uličky za poslední roky a namísto těch pozitiv, které nám přinesl, tak jsou většinou medializovány ty problematické body, jak těch, pochopitelně, když se reguluje a připravuje čím dál víc pravidel v Bruselu, tak je pochopitelně více a více. Odpověď i lídra SPD na tuhle otázku? Tak moje odpověď bude dost podobná, co tady kolega za ODS. Já si myslím, že právě je to tím, že ta Evropská unie nám už poslední dobou trochu více škodí a to, co je takové zlé a nepříjemné, tomu se snaží každý spíše vyhnout, tak si myslím, že to je dáno i tímto. My neškodíme Evropské unii? To znamená méně škodit. Ne, já rozumím. Svými nařízeními různými a směrnicemi, které nás zásobuje, které nám nějakým způsobem nepomáhají. Víš, třeba teď bojujeme s tou zbraňovou směrnicí, že my máme legislativu v tomto odvětví nebo velmi dobře nastavenou a přesto nám je vnucena nějaká směrnice, prostě, která má prý zamezit nějakému terorismu a podobně. Ale všichni víme, že legálními zbraněmi ty teroristi málo kdy útočí, že jo? Když bych vám chtěl skákat do řeči, znovu tu otázku položím, v čem jsme my jako Česká republika prospěli Evropské unii? Když nám Unie škodí... Tak já si myslím, že jsme takovým krmelcem trošičku pro tu Evropskou unii. Získali levnou pracovní sílu, získali odbytiště, levně tady vyrobí, draze prodají. Já si myslím, že to je jasné. Majitelé firem na západě platí třikrát tolik svým zaměstnancům a ti stejní majitelé firem tady na východě platí třikrát méně než na západě. To je prostě realita. Na dividendách odchází obrovské peníze. Já si myslím, že ekonomický přínos nás pro západ nebo pro tu dejme tomu, tu patnáctku, která tady byla, tak si myslím, že jasný. Takže krmelec, který do Evropské unie poslal. Tušíte, kolik jsme od roku 2004 poslali do Evropské unie? No, to bude kolem... To bude hodně. To bude nějakých 450 miliard. 565. A kolik do krmelce přiteklo? Pozor. Já bych tady zmínil třeba studii teď Thomase Pikettyho, který velice dobře zhodnotil, že na dotacích získáváme nějaké 2% HDP, ale to, co odejde od nás na západ, je nějakých 7% HDP. Takže nemůžeme počítat jenom dotace. Na dotacích jsme dostali násobně více. To je pravda. Toho 750 milionů, hodí se tady příměr s krmelcem? To je takový hladový krmelec Česká republika. Pozor, to přece není jenom o dotacích. Teď přece většinu firem tady vlastní západní vlastníci, že jo, nadnárodní korporace vesměs, a ty peníze, které tady prostě vydělají, naši občané tady svojí prací, za kterou dostanou třetinu toho, než by museli zaplatit na západě, to je prostě realita, ať se tomu smějete nebo nesmějete, tak to prostě je, tak
tímto způsobem oni tady to bohatství vytváří a odtíká nám formou těch dividend a těch zisků prostě zpátky. Zdaňují to třeba v daňových rájích v rámci Evropské unie, že jo, Nizozemí, Kypr a podobně. Takže prostě tak jsem to myslel. To nemůžeme přece, že jsme dostali dotace na ty rozhledny a cyklostezky, jako, takže tím je to vyřešené a že vlastně jsme dostali tady o něco více. No to bychom právě na druhou stranu. Promiňte, jenom vás poopravím, že my jsme ty peníze nedostali na rozhledny, sami jsme si je přerozdělili na rozhledny. Ať jsme korektní. Paní poslankyně Maxová, už se mi po vás týskalo, respektive tady tazatelům, jak budete hlasovat v případě, že by padl návrh na spuštění článku 7 proti České republice, například na základě porušování svobody tisku? Tak já si úplně nemyslím, že dochází k porušování svobody tisku, ale samozřejmě pokud by něco takového mělo hrozit, tak já bych hlasovala proti jakémukoliv omezení. Takže byste to podpořila, chápu-li to správně? Neomezovala bych svobodu tisku. Tak. Další otázka se týká tady cenzury, směrnice o cenzuře na internetu. Jaké bude mít podle vás důsledky nedávné schválení směrnice o cenzuře internetu? Bude to mít opravdu význam pro zvýšení bezpečnosti? Otázka na Marcela Kolaju. Tentokrát tady ale skutečně musím něco předřadit, protože bych panu Hrnčířovi chtěl říct, že je pokrytec, protože spousta z těch směrnic, co normálně kritizuje, tak prostě ta jejich frakce, do které oni se chtějí připojit, ENF, tak prostě podpoří, takže i těmi jejich hlasy ty směrnice jsou schváleny. A teďka zpátky teda... Frakce, do které chcete vstoupit. Teďka k té otázce o té cenzuře na internetu. Já předpokládám, že se jedná o tu směrnici o autorském právu na jednotném digitálním trhu. Ta vlastně ani nemířila na to, aby byla zvýšena bezpečnost na internetu, ta údajně mířila teda na to, aby chudáci autoři, kteří žijí o chlebu a o vodě, tak aby neumírali hlady, a byla o tom, abychom zregulovali velké korporace, jako je Google a Facebook. Realita je taková, že samozřejmě autoři z toho nebudou mít vůbec nic a že Google a Facebook naopak na tom budou profitovat, protože oni mají nejvíc prostředků na to, aby implementovali ty upload filtry. Oni mají nejlepší právníky a nejlepší vyjednávací podmínky na to, aby si vyjednali licence s těmi zpravodajskými servery. A nestalo by za tuto směrnici tedy poopravit a zlepšit tak, když líčíte bezbranou Unii a tak dobré tyto digitální konglomeráty, nebo jak je nazvat, nestálo by to za to? Zrušit tu směrnici nebo změnit, nebo co jste říkal? Vylepšit. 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 No, ona schválená směrnice už se vylepšuje špatně, ale samozřejmě... Můžete to, přijmout lepší to, směrnici? To téma, které... přesně tak, to téma je stále na stole, poněvadž je skutečně potřeba udělat reformu copyrightu, a to nejenom kvůli tady Google a Facebooku. Tu je potřeba udělat kvůli tomu, že prostě ten digitální věk, který tady dneska máme, tak zcela změnil to, jak vypadá dneska společnost, jak vypadá biznis, jak se vytvářejí díla, kdo je kreativní vlastně v tom světě dneska. A to autorské právo, tak jak ho dneska máme ukotveno v našich právních systémech, tak vlastně ignoruje tuhletu realitu. Takže musí se udělat skutečná reforma copyrightu a my bychom na tom chtěli v tom příštím období samozřejmě pracovat. Je to pro nás něco extrémně důležitého. Další otázka, která je nejvíce lajkovaná, směřena Kateřinu Konečnou a týká se vlastně Evropského parlamentu. Paní poslankyně, jak byste odpověděla, kdyby se vás nějaký kolega v Europarlamentu optal na popravu Milady Horákové, která je jedna z několika tisíc zavražděných našich spoluobčanů minulým režimem? Jak se stavíte k výroku vaší kolegyně Semelové, která si stojí za tím, že šlo o přiznání a regulérní proces? Já bych to takto neřekla, samozřejmě my jsme se mnohokrát omluvili a vražda člověka je prostě vraždou. Vždycky zůstane. Nemůže být používán trest smrti.
jako nástroj právní, odmítáme ho kdekoliv, konec konců je to jeden ze standardů nejenom Evropské unie, ale i Rady Evropy a já vždycky budu bojovat proti tomu, aby byl trest smrti používán, ať už se jedná o trestní nebo politické věci. Prostě život je to nejcennější, co máme a nemůže být odebrán. Odpověď Kateřiny Konečné. Jaký máte názor, paní poslankyně Maxová, na to, že v plánovaném přerodu frakce ALDE, o níž už mluvil lídr Pirátů, nejspíš není počítáno s hnutím ANO, které je kvůli kauzám Andreje Babiše vnímáno jako problematické? Tak zaprvé žádnou takovouto informaci nejnovější nemám. Za druhé, já se cítím být poměrně liberálka, demokratka i díky kvůli tomu, nebo díky tomu, co prosazuji poslanecké sněmovně a mě by to mrzelo. Pokud byste nebyli součástí nástupnické frakce. Mě by mrzelo, kdyby jsme byli pryč, protože už mám avizováno, že se na mě kolegové a kolegyně hrozně těší tím, že jsem tak liberální a demokratická. Tak to... Přejdeme k třetímu bloku. Česko a eurozóna, abychom dodrželi i tu stopáž, takže teď se můžete ptát na věci, které se týkají ekonomických otázek Evropské unie. Já začnu u Petra Štěpánka. Když stále odkládáme něco, k čemu jsme se zavázali v přístupových smlouvách, jak bychom se s tím měli vypořádat? Odkládat to dál? Během dalšího funkčního období, nového funkčního období Evropského parlamentu? Tak já myslím, že odkládat to je špatně. Na druhou stranu o přístupu k eurozóně bude rozhodovat sněmovna a bude to otázka pro příští volby do poslanecké sněmovny, protože europoslanci o tomhle rozhodovat nebudou, o tom budou rozhodovat čeští poslanci v českém parlamentu a senátoři, takže do těch příštích voleb to bude velké téma a chcete-li něco konkrétního, tak my si dneska moc neuvědomujeme, jak je vlastně koruna slabá, protože my ji pořád porovnáváme s 90. lety. Teď, když se podíváte na poslední vývoj, tak se vlastně tak drží a z hlediska perspektivy nějakých 3 let hrozí velké výkyvy z dopady na ekonomiku a při tom slábnoucím růstu může právě tohleto být jeden z důvodů, kdy se třeba dostaneme i do recese. Odpověď Radka Hlaváčka z České strany sociálně demokratické. Váš někdejší premiér Bohuslav Sobotka předtím Vladimír Špidla tvrdili, že by Česká republika měla být členem eurozóny čím dříve, tím lépe. Proč to nevyšlo? Nedopadlo to. Myslím si, že velkou pruhou pro zastánce zavedení eura v České republice je ta slovenská zkušenost, kde to Slovensku jednoznačně pomohlo a myslím si, že i pro investory zahraniční je dneska Slovensko daleko zajímavější třeba z tohohle ohledu. Proč to nedopadlo? My jsme zemí, kde veřejné mínění, jak už tady bylo zmíněno, je spíše proti posilování spolupráce s Evropskou unií. Bohužel, hraje tady roli určitý sentiment ke koruně. Paradoxně, jako Československá republika jsme si ponechali korunu. Vy máte sentiment ke koruně jako občan? Já bych byl velmi spokojen, kdybych si jednoho dne zaplatil někde na jihu Francie eurovou bankovkou s obrázkem Tomáše Masaryka. Já se omlouvám, takže ale to je u vás jednoho dne znamená třeba do konce století. Tady byste jednoho dne... Je kdy jednoho dne? Já vám neřeknu... Když se to 20 let jako stává jedním dlouhým dnem. Já si myslím, že ten okamžik, který třeba Slováci využili pro vstup do té eurozóny, byl správný. Myslím si, že třeba teď ta situace není. Ale myslím si, že ten den nastane ve chvíli, kdy to bude výhodné, protože to velmi často zaznívá od různých politických stran, že to musí být výhodné pro české exportéry. Já si myslím, že to samozřejmě musí být výhodné pro české exportéry, ale zároveň to musí být výhodné pro české lidi. Musíme mít jistotu, že to negativně se neprojeví na výši důchodů, na reálných mzdách, že zkrátka najít ten vhodný okamžik. Já nejsem ekonom, omlouvám se, jsem absolvent právnické fakulty a myslím si, že by odborníci měli o té problematice hovořit s odborníky, myslím si, že by Česká národní banka měla zavést. Ti odborníci o tom neustále mluví, to chápu teda správně, že
vy jako možný budoucí europoslanec vám nevadí, že jsme se k něčemu zavázali, 20 let je to na papíře a hrajeme tuhle tu hru? Tak závazky se musí plnit. Tak to je, já jsem zastánce zavedení jednoho eura. Jednoho dne, ano. Ano, ano, jsem zastánce zavedení eura, myslím si, že bychom tu debatu měli odpolitizovat, vést ji bez zbytečných emocí, myslím si, že by Česká národní banka měla například tuto debatu otevřít a najít ten vhodný okamžik, kdy to bude výhodné pro exportéry i pro české lidi. Ondřej Krutílku, nebylo chybou, že v těch přístupových dohodách, respektive, že si Česko nevyjednalo výjimku a že jsme se zavázali k přijetí jednotné evropské měny? Když se podíváte na to, jakým způsobem se jednalo o přistupování všech států střední a východní Evropy do Evropské unie, tak tahle otázka vůbec nebyla na stole. Prostě přijetí acquis communautaire bylo bez jakékoliv debaty. My jsme se zavázali k přijetí eura, jsme státem, na který se vztahuje výjimka a já bych byl pro, aby tomu tak ještě po nějakou dobu zůstalo. My tvrdíme, že zavedení eura v České republice musí být vhodné a výhodné. A podotknu ještě jednu věc. Kolega ze sociální demokracie říkal, že závazky se mají plnit. Já s tím naprosto souhlasím, ale bylo by vhodné, aby své závazky a svá pravidla plnila i samotná eurozóna. Od roku 2008 se dosti výrazným způsobem změnila. Když se podíváte na legislativní reakci eurozóny na finanční krizi, tak je to, jak když pejsek s kočičkou dělali dort a dosud všechna ta pravidla neprošla žádným stres testem. Čili ta naše pozice ve vztahu k euru není ideologická, ale spíše se na ní díváme na společnou evropskou měnu takovým způsobem, že nebudeme vstupovat do klubu, který je nepředvídatelný a v tuhle chvíli podle mého soudu, tak jak jsou nastavena pravidla, nepředvídatelný prostě je. My jsme loni splnili všechny požadavky k přijetí eura, co se týká cenové stability, kritéria deficitu veřejných financí a podobně. Jediné kritérium, které zatím nesplňujeme, je účast v mechanismu směnných kurzů ERM2. Měli bychom do tohoto mechanismu, Kateřino Konečná, vstoupit, když splňujeme ostatní kritéria? Tak já vzhledem k tomu, že nejsem přívržencem toho, aby Česká republika vstoupila do této eurozóny a zvlášť v situaci, ve které se dnes nachází, tak si nemyslím, že bychom do tohoto mechanismu měli vstupovat. Co si myslíte vy, Radko Maxová? Myslím si, závazky by se měly plnit, nicméně mělo by to být výhodné pro Českou republiku. A Česká republika je na tom v současné době lépe než spousta zemí eurozóny a sami země eurozóny říkají, že potřebují reformu. Měly by nastavit mechanismy tak, aby když se nějaká země ocitne samozřejmě v situaci, jako bylo Řecko, tak aby urychleně mohly začít vyjednávat a mohly popřípadě podat pomocnou ruku, ale v současné době si nemyslíme, že by euro bylo úplně ve hře. Máte nějaké otázky, které se týkají ekonomických témat tady z pléna analogovou cestou, než přejdeme, protože se nám tady začínají... Máme tady ekonomické sankce, to se vlastně ekonomiky týká. Kateřina Konečná, jak vnímáte ekonomické sankce vůči Rusku a jeho agresivní politice na východní Ukrajině? Byla byste pro jejich zachování? Ne. To je nejlepší politik. To jsou takové velmi dobré odpovědi, když jsou takhle rychlé, to tady projedeme i hodně. Jestli můžu dodat, já bych nebyla pro zachování jakýchkoliv sankcí, protože mi nikdy nikdo neprokázal, že sankce k něčemu vedou. Konec konců Evropská unie si jenom hraje na sankce, protože když se podíváme, jak Německo jedná s Ruskem, chce stravit Nord Stream 2, domlouvá si to, tak jako fajn, tak my si tady hrajeme na to, že máme nějaké sankce, postihuje to české zemědělce a na druhou stranu ostatní státy prostě si vesele obchodují. Tak k čemu jsou ty sankce? Prostě k ničemu, proto nejsem pro jejich zachování. Tady otázka na všechny u mého jména. Občas zde padají názory, že lze vyjednat v Evropské unii výjimku a euro nepřijmout nikdy. Zasadíte se o vyjednání takové výjimky, Piráti? Ne. Ne, já vám to rozšířím. Ano? My tomu projektu eura fandíme a my si nemyslíme, že je to zkrachovalý projekt, ale ten problém přistoupení k euru v této chvíli je ten, že
Itálie se zrovna nenachází teda úplně v nejlepším stavu. Určitě si pamatujete Řecko, Itálie je mnohem větší země a ona má zadlužení asi 132% HDP a v případu finanční krize se lehce může stát, že se bude potácet v problémech. A já vidím jako zásadní problém, kdyby Česká republika se teďka připojila k euru, že by chudší, ale méně zadlužená země sanovala zemi, která je bohatší, ale více zadlužená. Prostě nelze popřít, že italský životní standard je vyšší než český a nepřijde mi to fér. Mm-hmm. Odpověď Jana Hrnčíře z Hnutí SPD, vy jste chtěli reagovat? Určitě. Je to přesně tak, ono to euro není tak úplně ekonomický projekt, ale spíš politický projekt, to je potřeba si přiznat. A už tady zaznělo i od kolegy, že ta pravidla v té eurozóně nejsou zase až tak úplně jasně přesně daná. Víme, když se potápilo to Řecko, jak se narychlo potom přijímali ty eurovaly, na Slovensku padla vláda kvůli tomu, že a podobně. Takže ta naše národní banka, že by ztratila ty základní nástroje monetární politiky, kdyby se cokoliv dělo. A víme, že třeba v Řecku, pokud by měli svoji drachmu, mohli by devalovat, mohli by reagovat na ty problémy, které měli, tak by samozřejmě ta ekonomika tam taky vypadala trošku jinak. Takhle to dopadlo tak, že prostě zase si půjčili, zaplatili ty staré dluhy těmi zase novými půjčkami, jak to jde dál. A otázkou je, co se stane, až se k relativně malé řecké ekonomice přidá nějaká větší ekonomika, jak už tady zaznělo třeba Itálie. Portugalsko, Španělsko taky jako jsou takové země, které se nevyvíjí úplně dobře, je tam vysoká nezaměstnanost, obzvláště třeba u mladých lidí a podobně. To znamená, může se stát, že jako tady euro by se mohlo třeba v horizontu 10 let v podstatě skácet. Navíc si myslím, že pod vedením naší vlády již brzy přestaneme plnit maastrichtská kritéria, protože veřejné finance se opravdu nevyvíjí dobře. Což bude z vašeho pohledu SPD dobře? Ne, dobře to není, dobře to je, že nepřijmeme euro, ale dobře to pro náš stát a naše občany určitě není. Tak když už vás mám na paškále, tak s vámi otevřu čtvrté téma, školství, a budu citovat slova poslance, který už není členem vaší politické strany, Lubomíra Volného. Vy asi tušíte, lidé studentský, kampusový povaleček. Tak označil váš někdejší poslanec, který byl před několika týdny, tedy odešel z SPD, tak kritizoval studijní výjezdy mladých lidí do západní Evropy. Je to v SPD nějaký rozšířený názor? Tak bohu dík, pan poslanec Volný již není v hnutí našem SPD, tudíž nemůže to být ani náš názor, ani rozšířený. On právě byl, když to říkal, tak byl v SPD, tudíž by mě zajímalo, byl, jestli to je širší názor v SPD. Určitě není, já se domnívám, že, ale ono všechny projekty mají svoje chyby a mouchy, ale naopak já se domnívám, že Erasmus je poměrně úspěšný projekt, i moje dcera ho využívá v rámci projektu Erasmus. Máte doma kampusovou povalečku. Být teda ještě na střední škole. Takže v kampusech úplně ne. Těch 61 tisíc studentů, kteří, on tady už o tom mluvil, pan proděkan ctihodné právnické fakulty, pan profesor Damohorský, tak právě zmiňoval počet studentů právnické fakulty, celkově, jestli se nemýlím, pane rektore, mě kontrolujte, 61 tisíc, což jste konstatovali jako konference rektorů s tím, že pedagogové, kteří využili možnosti odjet s Erasmem na zahraniční univerzitu, tak po dobu našeho členství 13 tisíc pedagogických pracovníků. Jak byste k těch 61 tisíc lidí, tedy jsou lidé, kteří ve vašich očích jako člena kandidátky SPD jsou jak charakterizováni? 61 tisíc, když to nejsou kampusový povaleči. Určitě to nejsou kampusový povaleči. Já jsem říkal, že tento program považuji za poměrně přínosný a myslím si, že právě ta spolupráce na téhle bázi jako je naopak přínosná. Já to prostě považuji za dobrý projekt, byť říkám, každý projekt má své mouchy, neříkám, že vždycky veškeré prostředky jsou vynaloženy úplně maximálně účelně, to je snad asi jasné, ale jako nespochybňuji tenhle projekt a prostě s těmi slovy pana poslance Volného prostě nesouhlasím. To jsem si potřeboval vyjasnit.
jenom abychom měli jasno. Co se týče otázek, tady byla jedna otázka, která se týká role Evropské unie. Jaká je podle vás role Evropské unie pro zvyšování a zlepšování kvality vzdělávání v členských státech, Petře Štěpánku? Vy jste si totiž psal na mobilu a teď chcete, abych vám tu otázku zopakoval. Rád to učiním. Jaká je podle vás role Evropské unie pro zlepšování kvality vzdělávání v členských státech? Děkuji. Tak my jsme zmínili Erasmus, kde došlo v současné době k navýšení. Myslím, že je využilo asi 300 000 studentů vysokoškolských. My bychom určitě byli pro, aby se to začalo rozšiřovat i na úroveň středních škol, obzvlášť v našem systému, kdy vlastně máme 9 plus 4 roky, takže ti maturanti jsou tu většinou o rok starší a jsou dospělí, než je obvykle v Evropské unii, a pro ty by to bylo určitě také přínosné, takže je to jedna z věcí. A druhá z věcí je další vlastně prostupnost na úrovni i nižšího vzdělání, kdy pořád je ten proces velmi byrokratický, byť naštěstí už tedy základní vzdělání se uznává univerzálně. Hlásil se slovo Radek Hlaváček z ČSSD. Tak k tomu navýšení ještě nedošlo, právě je to teď aktuálně téma, řekl bych jako hrom. Na úrovni Evropské komise se teď, na úrovni Evropské unie se teď spekuluje o tom, jak to navýšení bude vysoké. Ta současná Evropská komise navrhuje dvojnásobné navýšení, sociální demokraté jsou pro trojnásobné navýšení na celkem 45 miliard euro. A je to dáno proto, kolega pan Štěpánek zmínil, že by se to zasloužilo rozšířit i na střední školy. No, on ten fakt je, že to dneska na středních školách je, ale ve výsledku se dostanou víceméně premianti, vzorní žáci a tak dále. Školy si podávají žádosti, ale ne tak často jsou jim vyhověno, protože těch peněz tam je nedostatek. A právě na to bych rád zareagoval tak, že tím klíčem je to navýšení, tak, aby skutečně každý mohl využít služby Erasmu na střední škole, na vysoké škole, aby to mohli využít pedagogové a další. Tady otázka na Pavla Svobodu, ta je na vás konkrétní. Jste docentem na právnické fakultě Univerzity Karlovy, takže asi máte zkušenosti z univerzitní praxe. Jaké výhody z členství EU plynou pro studenty a co by se hlavně mělo zlepšit? Tak, program Erasmus už byl zmíněn, ale to není všechno. Kromě toho se také tento program vztahuje i na vysokoškolské učitele, podporuje se věda z úrovně Evropské unie, ale pokud je o studenty, tak je důležité si také uvědomit, že už samotný princip volného pohybu osob jim zaručuje, že s nimi bude v té přijímající zemi v zásadě nakládáno jako se studenty domácími bez ohledu na to, jestli získají erasmácké stipendium nebo nikoliv. Odpověď Radky Maxové na tu otázku, jaká je podle vás role EU pro zlepšení kvality vzdělávání v členských státech? Tak jednoznačně velká, protože já vím, že byl zavedený Erasmus+, který se nevztahuje pouze na vysokoškoláky, ale vztahuje se už i na střední školy a především i na učiliště a mohou si vyměňovat už studenti na nižší úrovni tyto zkušenosti. Erasmus samozřejmě, jak kolega říkal, že je to pouze pro určitou elitu, já si myslím, že je to odměna za nějakou kvalitní práci studenta a já jsem velmi ráda, že mohou studenti studovat. Můj syn studuje v Rakousku, myslím, že je dobré, aby poznali i jiné praxe, byť dobré nebo špatné, a samozřejmě to posiluje i jejich mobilitu v rámci Evropské unie a vlastně větší možnost uplatnění se na trhu i díky jazykovým znalostem a jiným zkušenostem než České republiky, takže pokud bude možnost, tak samozřejmě budeme se snažit o to, aby finance do Erasmu a Erasmu Plus byly posíleny a aby především naši studenti to využívali, protože vím, že některá učiliště, jsem se bavila právě s paní Dlabajovou, že to ještě není úplně známo, ale samozřejmě pro ta učiliště je důležitá i ta jazyková znalost, takže tam bychom měli také zacílit. Ondřej Krutílek, zástupce kandidátky občanských demokratů.
Já si myslím, že se od kolegů nijak odlišovat nebudu. Já si myslím, že Erasmus je dobrý projekt. Myslím, že loni nebo letos slaví 30 let. Byla tady řeč i o tom navýšení rozpočtu od po roce 2020 z těch cirka 14 nebo 15 miliard eur na 30. Tohle všechno je podle mého soudu v pořádku, jenom bych nevkládal nějaké velké naděje v to, že nějakých 30 miliard za 7 let změní školství v jednotlivých členských státech. Já vidím Erasmus nebo jeho výhody, jeho pozitiva hlavně v tom individuálním rozměru, že jednotliví studenti vycestují, naučí se být odpovědní sami za sebe, komunikují v cizím jazyce, poznají jiné prostředí v rámci Evropské unie. To je podle mého soudu právě to nejdůležitější. A když se na to podívám čistě optikou peněz, tak si myslím, že klidně bychom mohli i ten projekt navýšit trojnásobně, tak jak tady zaznělo od kolegy, protože z hlediska toho rozpočtu sedmiletého je to opravdu kapka v moři a ten individuální přínos je skutečně veliký. A ještě jedna věc, která je v oblasti školství, nebo spíše výsledků vzdělávacích procesů v jednotlivých členských státech důležitá, a to je uznávání kvalifikací. Tady stále má ještě Evropská unie své limity, pokud jde o uznávání kvalifikací, protože většinu toho studentského života, naprostá většina lidí stráví ve své domovské zemi, a pak, když chce využívat těch výhod společného trhu a volného pohybu osob, tak je nezbytné, aby byly uznávány kvalifikace napříč jednotlivými členskými státy co nejsnažším způsobem. A tím odpovídáte na jednu z otázek, která tady je v rámci Bestolku. Jaký je váš názor na celoevropsky, potažmo celosvětově uznatelné certifikáty, jako jsou například zkoušky z angličtiny, a máte v programu podporu těchto certifikátů? Ano. Radka Maxová také říkala ano. Ano, ano. SPD? Tak já si myslím, že to uznávání, obecně to vzdělávání už je dáno zákonem. Když jsme vstupovali do Evropské unie, tak už je to jasně dáno. Ono něco jiného uznávání kvalifikace, něco jiného uznávání dokladu o vzdělání, jo, takže to jsou rozdílné věci, ale určitě by bylo dobré to usnadnit. Ale já bych chtěl říct ještě jednu důležitou věc, aby právě všechny tyto programy mohly fungovat, abychom se volně mohli pohybovat mezi těmi státy, tak především musíme zajistit tu bezpečnost. Protože pokud se nebudeme cítit bezpečně, tak ten volný pohyb nemůže fungovat prostě nebude to fungovat, tak to je prostě důležitá věc podle mě. Tady na vás je nejčastější, to nám vracíte zase na k prvnímu bloku. Vy jste jako SPD pro vystoupení z EU, jak byste se zachoval podle vás, výhodný program Erasmus, pokud bychom z Unie vystoupili? Pane proděkane, děkuji, že studujete program, tohoto jsem nevěděl, zapamatuji si. To mě moc těší. Marine Le Pen říkala především, že chce zrušit Evropskou komisi, protože to považuje za nadbytečný orgán, který slouží akorát zájmu na národních korporacích lobbystům, což si myslím, že vystihla velmi dobře. My říkáme, že pokud občané se v referendu vyjádřili o vstupu do Evropské unie a ta Evropská unie se od té doby přece jenom změnila, i po Lisabonské smlouvě poměrně významným způsobem, tak nepochybně mají prostě právo vyjádřit svoji vůli v referendu o případném vystoupení nebo setrvání v Evropské unii. Tak to prostě je. Marcel Kolaja, vaše odpověď jako lídra Pirátů na slabá místa podpory školství či vzdělávacích programů, ať se nevracíme už k Erasmus+. No, já bych chtěl vidět, kdo by na této půdě řekl, že nepodporuje Erasmus. Já teda podporuju všechny kampusové povaleče. A my máme v programu právě podporu pro Erasmus, jeho rozšíření, a myslím si, že minimálně těch 40 miliard by v tom sedmiletém rámci mělo být. Co byla ta vaše otázka, když to neměl být Erasmus? Kde jsou slabá místa? Stále, no, já si myslím, jestli si ještě pamatuju svou vlastní otázku. Jsou slabá místa právě v podpoře rozvoje školství a kvalitního vzdělávání u těch členských států Unie, které patří k těm mladším členským státům? Já si myslím, že ten Erasmus je velice klíčový právě, že to je jedna z těch oblastí, kde ta Evropská unie může pomoct rozvoji toho školství, protože vzdělávání je budoucnost.
vzdělávání je naše budoucnost a vzdělávání je o tom, že se prostě dozvím něco, co jsem předtím nevěděl. No a Erasmus je vlastně v tomhletom podobný, že odjedu někam do zahraničí, získám novou perspektivu, poznám jinou kulturu, poznám jinou společnost, jiné názory a to si myslím, že může naší budoucnosti v Evropské unii jenom prospět. Další věc, která už tady ale taky padla, tak je to uznávání certifikací a já už nevím, jako co jiného bych k tomu dodal, já si myslím, že to klíčové, to je to jádro, čím Evropská unie může prospět. Tak my jsme vlastně prošli všechny ty čtyři tematické bloky, snažil jsem se zodpovědět, respektive položit lídrům co nejvíc dotazů, které jste v průběhu dnešního podvečera formulovali prostřednictvím aplikace, která vám byla představena v úvodu. Která otázka nepadla, nebo nepadly, a chcete se ještě dotázat osmičky lídryň, zástupkyň, kandidátek, v případě lídryň, protože no, není vlastně paní Dlabajová, takže lídryně a zástupkyně, kandidátek a zástupců, či lídrů, kandidátek do Evropského parlamentu. Je nějaká otázka, kterou považujete za zásadní, ještě tady nepadla, chtěli byste ji položit tou tradiční cestou, že se ptáte. Mikrofon máme-li, Michale, protože se blížíme časově ku konci. A já vám děkuji za lídrním lídrům, zástupkyním, zástupcům za věcnou debatu a za to, že byli disciplinovaní. Prosím. Děkuji moc. Mám jednu otázku pro pana Štěpánka. Pan Pospíšil, jedna z jeho hlavních platform jsou lidská práva a vy jako zelení, jako ze strany zelených, taky lidská práva podporujete. Na druhou stranu, ale na vaší kandidátce jsou pouze tři ženy. A to na 7., 8. a 10. místě. To znamená, že není velice pravděpodobné, že budou zvoleny. Jaký je k tomu váš postoj? Ta kandidátní listina vznikla koaličně, je tam 14 stran, takže v tomhle případě se nepovedlo to zipové zastoupení, na který jsme my zelení zvyklí, ale určitě to mají v rukou občané, kteří si budou vybírat uvnitř kandidátky a mohou se rozhodnout. Tím doporučujete, aby tu mužskou část vyřadili a kroužkovali, aby byl naplněn program zelených. Já myslím, že lidé vědí, jak se zachovat a budou vybírat kvalitu. Ještě nějaká otázka přímo z pléna? Dobrý den, Vinařický Jakub. Já bych se chtěl zeptat vás všech zde přítomných, kolika světovými jazyky, a nejenom tedy světovými, se domluvíte, protože to považuji jako velmi klíčové pro určité ulehčení vyjednávání v Evropské unii. Začneme tedy u Petra Štěpánka. Tak já spoléhám především na angličtinu, protože jsem dlouho žil ve Spojených státech, jsme rodina z obou kontinentů, tak to mám určitou výhodu a na druhou stranu, na tu druhou část, na východ si mohu vypomoci ruštinou, kterou mluvím také velmi slušně. Odpověď Radky Maxové. Tak angličtina, samozřejmě z dob před sametovou revolucí je to ruština, ta by se musela oprášit a zrovna tak němčina, ale němčinu se maturovala, tak přiznám se, že slovní zásoba trošku jako vyprchala, ale ty principy znám, takže věřím, že se to tam znovu obnoví. Kdy jste naposledy mluvila německy? Na gymnáziu, ne, na vysoké škole, na vysoké škole. Pak jsem přesedlala na angličtinu. Odpověď Pavla Svobody. Angličtina, francouzština, němčina, částečně polština, ruština samozřejmě. Budete se divit, ale z některých kabinetů v Evropském parlamentu zní i ruština. Takže tu používáte aktivně v Evropském parlamentu? Ruštinu já používám ve styku se svými kyjevskými přáteli. Takže jste poměrně teď aktuálně mluvil rusky, někdy chápu správně, že jste říkal, ku podivu je ruština? Ano, ano. Tak, odpověď občanského demokrata Ondřeje Krutílka. Jak to beru na střídačku, tak jsem si to sám teď zkomplikoval. Samozřejmě angličtina, domluvím se francouzsky, němčinou jsem od střední školy nemluvil, ale mám v rodině Němce, takže se k ní opět zase vracím. Radek Hlaváček z ČSSD. Hovořím anglicky a francouzsky. A tady jsem absolvoval právnickou angličtinu tady na fakultě. Odpověď Jana Hrnčíře z SPD.
Angličtina, ruština a něco z němčiny, protože mám sestru v Německu a neteře mám tedy Němky. Odpověď Kateřiny Konečné. Angličtina a spíš se domluvím, než abych si dovolila napsat text v němčině a v ruštině. Takže tak jako základy němčiny tak, ale spíš a ruštiny. Mluvený, mluveně než i ruštiny. Marcel Kolaja uzavírá tuto část. Tak já mám certifikaci na angličtinu C1 a v němčině umím teda základy, učil jsem se to na střední škole, potřeboval by to hodně oprášit, když to člověk nepoužívá aktivně, tak přeci jenom to rychle zastarává, ta znalost. No a ještě jsem se učil 2 roky latinsky, ale moje latina už je poněkud rezavá teda. Vy jste si o tu otázku řekl, certifikace na ty další 2 jazyky žádnou úroveň nemá. Já vám děkuju. Děkuju. Poděkujeme prosím potleskem 8, která tady dnes byla s námi, Radka Maxová za Hnutí ANO, za Občanské demokraty Ondřej Krutílek, za SPD Jan Hrnčíř, za Piráty Marcel Kolaja, za KSČM Kateřina Konečná, za sociální demokraty Radek Hlaváček, za KDU-ČSL Pavel Svoboda a za koalici TOP 09 a STAN Petr Štěpánek. Dovolte mi ještě jednou, abych vám poděkoval za vaši aktivní účast a za to, že jste kladli otázky hostům. Tím, že teď naše debata k volbám do Evropského parlamentu končí, tedy debata nazvaná Demokracie v Evropské unii, volby do Evropského parlamentu, tak organizátoři dnešního odpoledne, Ústřední knihovna Univerzity Karlovy a 2 studentské spolky, Politologický klub Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a Mladí občané, tak ti 2 posledně zmínění ještě v této aule organizují jednu zajímavou diskuzi, pokud setrváte, budeme rádi. Je to diskuze na téma, co bylo a co bude, souvisí s českým členstvím v Evropské unii od 7:30, to znamená za nějakých bratru 35 minut, jak se dívám na hodinky, a hosty budou Pavel Telička, Michála Šojdrová, Petr Pidhart a Martin Pánek. Takže jste, vážené kolegyně, vážení kolegové, srdečně zváni i na tuto akci. Děkuji vám za účast a těším se někdy příště. Na shledanou. Díky.